Jmenuji se Silva Kohoutová za Svobodna Filipová a narodila jsem se 31. prosince 1936. Moje maminka Anna Filipová, rozená Velebová, se narodila 24. července 1914 a můj tatínek Silvestr Filip se narodil 31. října 1912. Dědeček Galeba, maminčin, tatínek, tak to mám tu fotku, že poslal těm dětem a manželce ten pozdrav, kde se vyfotil v tom vojenském. A od té mé stařenky si pamatuju, že říkal, že za ním byla snad v tom Polsku. No a ten stařeček Filip, ten byl na Tepiavě. To mám tu fotku, kde prostě jsou ty Vánoce v nějakých těch zákopech, nebo já nevím kde. Oba dva se vrátili, no. Po té první světové válce tady v Pozořicích začal skutečně takovej, anebo v celé republice, ten spolkový život, že si prostě ty různé organizace, že to prostě se rozhodli, že budou stavět Sokolovnu nebo Orlovnu nebo cokoliv jiného a postavilo se to jako jo, nebo Dělnický dům, to jsem vám potom vykládala jako jo. No a že třeba tady byl hodně ten sport takovej, že byl Sokol, to byl takový primární, potom byl fotbal, SK Pozořice, to byla samostatná organizace. Pak byl Orel, ti tak to ten sport zase tak až extra nebyli. A pak byla taky úplně ale ze začátku, ale potom to nějak přestalo. Prostě v těch 20. do těch 20. 30. letech Dělnická tělovýchovná jednota tady byla, nebo respektive jako ještě byla před první světovou válkou. Na Silvestra 41 mě bylo těch 5 roků a v roce 42 přišlo pro toho tatínka jakoby gestapo. Teď byly takový všelijaký zmatky, on někam šel k té své sestře, nebo já nevím co. No prostě já jsem tady zůstala sama. My ložníci jsme měli tam na druhé straně, v posteli ráno, 5 hodin nebo 6 hodin. Jsem seděla v té posteli, no a četník stál ve dveřích a hlídal mě tam. No. To gestapo poslalo místní četníky. Takže jim to bylo docela i takový trapný, takže to nebylo takový drastický jako jo. No ale nicméně teda toho tatínka odvezli, že byl v Kouničkách a i jsme za ním chodili do těch Kouniček. No a pak jako ho odvezli na Mírov, z Mírova do Polska, do Breslau, to je Vratislava. Tam měl jako soud, byl odsouzený na 3,5 roku. Nebo 2,5 roku, nebo 3 roky, já nevím přesně už jako. On byl zavřený údajně za to, že první zátah byl té nějaké skupiny ještě dřív, než jako přišli pro toho tatínka a další. A ta skupina první byla hned popravena. Takže on jako šel vybírat peníze na podporu těch vdov a někdo ho udal. Tak zase vlastně to byl ten prohřešek, který on udělal. No tak bylo to dost špatný, protože oni ho teda vzali a tady ten dům nově postavený, ještě nezaplacený, byl zabavený, takže my jsme museli platit nájem. No a maminka musela chodit do práce. Chodila na směny do textilky, do Brna jezdila, no. A já si pamatuju, to mě bylo teda v prosinci 5 let, a já si pamatuju, jak ta moje stařenka šla s novinama, tam byl velký obrázek toho Heinricha a ona plakala a naříkala, říkala, Ježíš Maria, toho Silvu určitě jako zastřelí, jo? Protože to bylo to stanné právo, nebo já nevím co. No. Ale teď všichni ji utěšovali a říkali, asi ne, protože ho sebrali ještě před tím atentátem. A po těch lidech oni nepůjdou. No ale taky nešli teda, tak to dobře dopadlo, no.
No a pak teda bych mohla říct takovej jako zážitek ještě teda z té války, takový docela humorný, ale mohlo to být taky velice tragický. Prostě tady se v zimě dost provozovaly sporty, jo. Sáňkovalo se, lyžovalo, teda bruslilo a pak se i lyžovalo. Někteří lidé měli i lyže a sjížděli se různé tady kopečky na bílé hlině a na Poušce, ale sáňkovalo se hlavně tady jako od Dělňáka přes lom se jezdilo až do Lipek. No a to byly hrozné radosti. No a za té války teda vlastně ty lyže byly zakázány. Museli se odevzdat na frontu. A moje teta měla kamarádku, která tady chodila do první třídy, protože její tatínek tady byl zubním lékařem, ale pak už byli v Brně. Ale oni spolu pořád kamarádili a tak oni ty lyže z toho Brna přinesli sem do Pozořic, že tady se nebudou dělat prohlídky. Jako jo. A to nám teda taky bylo těch 5 let. Ještě jsme nechodili do školy. My jsme vylezli na tu půdu, já jsem viděla, že jsou tam ty lyže. My jsme ty lyže sundali, vytahli jsme ty lyže tady k Dělňáku a každá jsme na té jedné lyži jezdili prostě tady po těch lyžích. A když teda to ten stařeček zjistil, no tak byl úplně na mrtvicu, protože kdyby to na nás někdo řekl, tak prostě to mohlo mít hrozně špatné důsledky. No naštěstí to bylo dopoledne a myslím, asi nás nikdo tak moc neviděl. No tak to jsem chtěla říct takovou jakoby legrační, ale možná tragickou příhodu. My jsme teda tady byli strašně exponovaní, jo. A to už jako to první takový bylo, to bylo někdy ještě jako hrozně brze na jaře, nebo dokonce v zimě. Tady u určitých domů byly takový ty vojenský vozy s takovou ty předzvěstny nebo co, jo. Takže oni tady u našeho si to postavili a brali si třeba od nás vodu nebo já nevím co. A já nevím, jaké to mělo účel. Byly rozmístěny o různých těch domů. A bylo to nebezpečné v tom, že když pak bylo bombardování, tak třeba jeden ten dům byl tam v úvoze u Mrázových, no a tak oni na ten vůz i rozbombardovali ten Mrázov dům. No a tak jako, no pamatuju si nálety, ty pevnosti, jak to hučelo, jo. A právě když jako spadla ta bomba tam na ten Mrázov dům, tak my jsme tady jako s tou sousedkou sem kamarádila a hráli jsme si tady jako v té jejich zahradě a dívali jsme se, jak to letí, jo? A ten její bratr starší říkal, holky, proboha, nebuďte tady, protože oni jako bombardovali. No a tak nás zatáhl do toho, do předsíně a právě spadla ta bomba a ta tlaková vlna vyrazila klíč ze dveří, jako tam z té strany. Potom jednou jako byl tady nějaký jako takovej souboj. Já nevím, to jsme všichni se tady šli dívat, tam za Šumicama a sestřelili tam nějaký to letadlo a my blázni jsme tam ještě se šli podívat k tomu sestřelenému letadlu. Ale to bylo někde u Kovalovic, že? No. Ale já vám něco řeknu, to hučení těch pevností si pamatuju do dneška. Jak to bylo hrozný. A to se vám tak, jako to byly takový stříbrný, jako ty letadílka to tak lítalo, to bylo příšerný. Ne první. První bylo na podzim. No to bylo taky hrozný. To jsem zase byla s těma staršíma klukama a ještě jedna holka z toho uvoza. My jsme si totiž hrávali tady na té mezi. Jo. Tady byly lípy a my jsme na ty lípy lezli a tam měl každý svoje sedátko. Jenomže já jsem byla nejmenší, já jsem na tu lípu vůbec nemohla vylézt, to byly vysoké lípy. Tak oni mě udělali takový, takto no, pak zase dolů se musela skákat. No a tak jsme tady seděli a dívali se, jak se jako bombarduje Brno v tom 44. roce na podzim. No a moje maminka tam byla v práci. Takže my jsme prostě šli čekat k tomu autobusu, jestli se vrátí. Bylo to tak, že když se ta jako fronta blížila, takže všichni říkali, aby jsme tady nebyli.
tak jsme byli napřed v tom uvoze, oni tam mají do toho svahu ty sklepy, jako jo. No ale tam to bylo strašný. A tak jsme prostě, moje kmotra, jo, ta tatínková sestra, oni měli poschodový dům v těch Lípkách. Takže pak jsme byli jako ve sklepě, tak jsme byli tam. A tady jsme to nechali takhle na pospas, no. Před příchodem té ruské armády, no a i když přišli. A napřed tam v tom jejich domě byl nějaký štáb německé. A potom, až přišli Rusy, tak tam byl ruský. A to byl sklep, jako jo, a tam ještě byly takové jako prostory velké, oni tam měli garáže taky, protože měli tu autodopravu, jo. A oni, já nevím, kde si tam vařili, jako ti Rusy a všecko, a vždycky v těch vyšších patrech měli vždycky takové ty jakoby kanceláře nebo něco. No a ti Rusy teda, ti nám tam jako donesli prostě takový úplně pytel sladových bombónů, jako jo. Nebo nám donesli, oni jako tak různě v těch všelijakých obchodech různě ty věci vzali. Tak tam vzali jakýsi takový stužky, jo. Tak nám tam rozdali jako takový ty mašle do vlasů holkám, no. Ti piloti přišli, no a takže se řeklo, že ti, co přišli z koncentráků, a z těch různých, jako, můj ten jak vyloženě v koncentráku nebyl, no, ale bylo to dost taky tvrdý, jako to vězení, jo. A tak, a teda, co vůbec byli na nějakých těch frontách, a hlavně tady bylo hodně těch pilotů, jako jo, no takže jim uspořádají takovou oslavu. A hlavně těm pilotům, jo, protože to byli mladí kluci, že? A tak to na ně všichni ti jejich kamarádi a ty kamarádky byli prostě zvědaví. A tak, já nevím, jestli to bylo nákladní auto nebo co, se vyzdobilo. A oni tam prostě na tom autě jeli. A teď ještě, myslím, nějaká hudba hrála a projížděli Pozořicama. Ty 50. léta byly asi hrozný, nebo do toho 50. roku. Jediné, co si vzpomínám, že ten můj stric, jakéž ten fotograf, jako, jsem jednou za ním, byla jsem za ním, chodila do toho ateliéru, on tam něco retušoval a byl hrozně rozčilený. A říkal mě, víš, Silvo, to je strašný. To se ještě nikde ve světě nestalo, aby popravili ženskou. A to byla ta Milada Horáková, jo? Tak to si teda vyloženě pamatuju. Když jsme museli jít jako vykládat, že souhlasíme s tím, že jsem ti z ruský vojska přišel, tak se mě teda ta skupina těch straníků teda ptala a já jsem říkala, víte, já nemůžu souhlasit, protože já nesouhlasím se žádnou válkou, se žádným napadením a navíc mě každý voják smrdí. Nemyslím ty základňáky, ale ty důstojníky. Já když uvidím v tramvaji důstojníka, tak mě se dělá špatně. Já jsem viděla, že oni prostě tak museli potlačovat, aby se nerozesmáli a tak říkali, no tak to nám stačí. A pak to tam do toho záznamu tak kulantně napsali, že soudružka prostě nesnáší války, takže tak nějak. No a pak bylo tady v Pozořicích taky takový, udělal se ten výbor, no a tak tady všichni lidi, každý křičel to svoje, co mu jako vadilo, no. To se mně taky nelíbilo, že někteří lidi jako zase chtěli věšet komunisty, přitom teda s nima tak kooperovali, což já bych nedělala, jako jo. No tak takový všelijaký to bylo, no. No tak jako, co teda jako bych vytkla hlavně tomu bývalému režimu, že většině lidí dával takový jako pocit, že musí všechno dostat. Takže spousta lidí prostě si myslela, že musí dostat byt. Prostě byli takový pohodlní. Jo? A když přišel ten,
teď po 90. roce, tak byli tak vychováni a proto jako ho tak asi třeba hodně lidí nepřijalo. Protože najednou museli se o sebe starat a museli, bylo to jinak, jo? Lidi velice byli pohodlněni. No mně se tady líbí ten les, jako jo, teď je to teda horší. Ta panská zahrada se mi líbí, ta poustka se mi líbí, všecko, no. Ten dominantní kostel, jako jo, ta hruška, jako jo. A tam vůbec ty výhledy z těch Pozořic, jo. Je fakt, že v Pozořicích je ta infrastruktura výborná. Jo, že tady skutečně máte všecko. Prostě dá se tady jako dobře vyžít, no.